Zdravím všechny trávníkáře. Vítejte u dalšího dílu Trávníkáře Toma. Dnešním tématem je vertikutace. Co vůbec vertikutace je? Vertikutace je prořezání travního trnu. Tak, aby jsme dostali k trávě živiny, vodu, vzduch a hnojivo. 14 dní a připravuju trávník tak, že ho odplevelím. Buď to bofixem, pokud mám větší plochu zaplevelenou, anebo mechanicky. Je to lepší způsob, šetrnější k tomu trávníku. Jak se provádí? Proto mám dneska s sebou tyto dva stroje. Řetenová sekačka, rotační sekačka. Kdo má vřetenovou sekačku a seče trávník 4x-5x týdně na nižší výšku, a může kosit až do 0,9 mm, ideální stav 1,5 cm výška. Používám sekačku rotační, u rotační sekačky se dostávám na výšku 2 až 3 cm. Pokud se vám rotační sekačka zadrhává v trávníku a nechce vám tak nízko síct, je potřeba zvednout vždycky patřičnou výšku tak, aby sekačka dala na plný výkon. Nejlepší je před vertikutací 3 týdny a trávník na to chystat, to znamená výšku postupně zkracovat. Samotnou vertikutaci provádím pomocí vertikutačního stroje. Vertikutaci ideálně provádím, jakmile má půda 12 a víc stupňů stabilně, to znamená koncem dubna, začátkem května. Na říčích trávnicích provádím vertikutaci jednosměrně, na hustších do kříže. Hloubka vertikutace -1 až -4 mm. Tak přátelé, jsme po vertikutaci. Vertikutaci jsem prováděl do kříže, jelikož mám strašně hustý trávník, chtěl jsem k němu dostat co nejvíc vzduchu, vody a hnojiva, tak aby dostal maximální živiny. Co dál? Tu nahromaděnou plst, kterou jsem odstranil, musím teďka zhrabat a dát z trávníku pryč. Hrabu běžnými hraběmi, hromadím si odumřelou plst na hromádky a následně ji z trávníků odstraňuji do popelnice, která je připravená na vývoz. Tak, milí trávníkáři, tohle všechno nám dusilo trávník, momentálně je to venku. Teď nás čeká vyzbírání, finální vyčištění povrchu rotační sekačkou, takže jdeme na to. Sekačku mám opět nastavenou na výšku 2 až 3 cm, která mi krásně vyčistí povrch tak, abych mohl aplikovat hnojivo. Hnojivo používám minerální od firmy Agroprofi. Používám zhruba 25 až 35 gramů na metr čtvereční. Aplikace hnojiva skrz tento rozmetací vozík, jednoduchý, krásně roztírá, perfektní. Používám minerální hnojivo, jelikož je ekonomičtější. Dá se používat i hnojivo organické. Jakmile pohnojím, je povrch připravený na finále, a to je závlaha. Povrch po vertikutaci je třeba pořádně zavlažit. A to už je z dnešního dílu vše. Kdo by chtěl pomoct s trávníkem, pište mi do zpráv. Vy ostatní se můžete těšit na další díly a já už se s váma pro tentokrát loučím. Nicméně nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, TikToku a YouTube. Mějte se krásně. Ahoj!